Ve světě existuje velice populární pokrm, který se jmenuje kuře tyka, kdybychom to tedy řekli česky. A to znamená, že to kuře se dusí vlastně v rajčatovém protlaku s velkým množstvím koření. A to koření je právě tahle ta masala, tady ta směs. Dominuje tam římský kmín, kterého je tam nejvíc, a potom samozřejmě celá škála dalších druhů koření, tak jak to Indové a další orientální kuchaři míchají a mixují. A je tam také trošku hřebíčku a kardamomu, takže to koření je velmi, velmi dobré a poměrně málo pálivé. Indové by tam dali tak o třetinu víc chili papriček, ale to není náš případ. Tohle je jemné a výborné.